Ve středu 1. dubna uspořádala Praha 1 akci s názvem Velikonoce na uhelném trhu a neb děti dětem. Připravili jsme Velikonoce, které jsme nazvali Děti dětem, protože děti posílali výrobky, vyráběly, které tady jsou buď na prodej, anebo jsou i k pokoukání. Akce se uskutečnila v rámci programu městské části Praha 1 Poznej svého souseda. A výtěžek z téhleté akce, když si někdo něco koupí, tak věnujeme na pobyt ukrajinských dětí, které přijedou o prázdninách k nám. Zajímavý byl také doprovodný program, na kterém například zaspívali a zahráli divadlo žáci z mateřských a základních škol. Ke koupi byly malované kraslice, perníčky nebo jiné velikonoční výrobky. Předvedena byla také zajímavá řemesla, jako například umělecké kovářství, tkalcovství, pletení košů nebo pomlásek. Děti se mohly určitých aktivit účastnit nebo se alespoň podívat, jak se to dělá. Tak jsem si to aspoň zkusil a viděl jsem, jak se to dělá doopravdy. No, je to super, ale rozhodně bych v tom si nedovedu představit, že bych v tom trávil pár měsíců. Na akci Velikonoce aneb děti dětem se právě děti mohly dozvědět, co o Velikonocích ještě nevěděli. Aneta Lednová, Televize Praha.